Čus lidi, vítám vás u Parapet u dalšího videa, zase z hry Kerbal Space Program. Dneska se pokusíme dobít severní pól. To mě připomíná, že jsem na něco zapomněl. Tak, ale drží to, to je hlavní. Takže chceme letět na severní pol, někam sem, nejlépe. Má tato mise má několik věcí. Za prvé, jak vypadá pobřeží, jestli se zužuje, jestli padá prudce až k moři, anebo tam jsou nějaké útesy. Druhá věc, co to je tady. A třetí věc, jak vypadá nápoj mezi mezi severním polem a normální zemí. Tajgou tundou, tak co to. Tak. A letíme SIS, které tady bohužel nemáme. Nějak jsem na ní zapomněl. No tak, zapomenu víc věcí, já jsem se staral jenom o sondu. Tak a letíme. Já jsem říkal, že to nepůjde. Víš, že to nebude bez failů. Vypadáme stabilizátor. Už to není SAS, ale stabilizátor. Člověče, mně se to zdá, že ačkoliv je tady to mírně převýšení, ačkoliv je to převýšení, tak to stejně je vyšší než budova. No tak jedno, nechme to stranou. A je? Tak,
sakry. Pěkný vrásteníčko, vrásný. Pěkný vrásný nějakou. Rozhodně nejhezčí. Nejhezčí vrásný. Ačkoliv zvyšujeme, tak se tady to zmyšuje. Snižuje. Takže nezvyšujeme tak, jak potřebujeme. Tak. Za chvilku už bude. Si praskoval tento foster. Sakra, proč? Hoří na to! Hoří na to! Otoč se! Otoč se! Aj! To tak! Já jsem to tak a mu zátěž! Letí. No, aspoň něco se dokáže. No, počkáme, až budeme kolmo. Tam hledíme měsíc krásně. To se nevyvede. Ale naštěstí to svále je. A já doufám, že se nám neutrhne kolečko. To by byl průser. Průser by to byl. No nevadí, tak to tam. Tak tam letím ještě jednou, no. Dokrát mi má kameru hezky. Neříkám, že je to závislé, ale proč se to neodpojilo, čovaček? Co to drží kromě kolečik? Co to drží? Já už vím, co jsem měl udělat, aby to šlo. Máme ti epic fail. Proč to není? Počkejte, zkusím něco doladit, nějaký detail a za chvilku jsem zpět. A já doufám. Takže jsme zpátky. A letíme ve steplném štítu vstříc záhubě možná. Jak vidíte, použil jsem lehce silnější raketu a pokud se nám to nepovede, můžeme si balit. Lehce rychle, mám ponětí, že letíme nějak moc rychle. Jsme dobrý 20 km od pevně. Musím, to dáš. Sakra, už to.
lehce jede nahoru. Sakra. Sakra, sakra, to zvládnu. No, skvělý, můžu odzudovat. To plzeň do atmosféry moc brzo. Ježišmarja. No nevadí, nebudeme to prodlužovat. Rozhodně zkusím to ještě jednou. Tentokrát... Sakra. Tentokrát doufám, že už to půjde. Protože jinak to nechci. Takže zatím. Takže jsme zpátky a tentokrát doufáme, že to zvládneme. Sakra, letíme bez sakra, sakra, rotace, ostře dole a ostře doprava. A teď drobně hezky dolů letíme. A to všechno, raz, dva, tři. Nechci vidět, až se to roztáhne. Máme zlatý padák, tady to je vidět, že máme zlatý padák a rep je roztežený, ať bude zelený, bude to nejlepší. Pokud se ovšem neproletíme, potom dolů, volným pádem. Super, drží, všechno drží, všechno drží. Všechno drží. Já doufám, že to bude na kolečka. Bude to na kolečka. Žádno. Ne, nebude to. Bude to, bude to, bude to. Přetížení, přetížení. Ať kurva. Přetížení, přetížení. Teď nejsme nějak moc extra vysoko. Jo, aha, já mám SAS-ko, ty vole. Já mám SAS-ko, ty vole. Já si říkám, proč to blbne. No, teďka se může sklínit. Počkat, já vím, co to pomůže. Počkám, až to bude na kolečkách. No a nemám teďka právě baterky. Právě jsme... Nemáme baterky. Počkáme, až se rozední. To má, ale za chvilku jde sluníčko. No, ale kde je? Svítí, svítí sluníčko, svítí. Teďka jenom... Aha. No, super. Do prdele. Nejde to opět, samozřejmě.
Že to nejde. Počkejte. Poslední pokus. A tentokrát to nebudu zapínat, dokud to nebude na zemi. Fuj. Už to vypadá, že by se nám to konečně povedlo. Konečně. Lock staring. Super. Tak, ne, kameru. Has. Pevnice. Kopne, tak bude tam. Že se počkáme na den. Sákra. Jo, myslím proč. Breaks. Tak, už to půjde normálně. Jo. Laguje se to. A já asi vím proč. Takže s tímto se s vámi loučím. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Pokud chcete mě podpořit, dejte odběr. A doufám, že se vám aspoň tady to video trochu líbilo. No, no tak, takže příště. Já zatím budu tady mapovat Severní pól. A budu vám posílat fotky. Takže zatím čus.